Pane magistře, jaké semináře má připravené knihovna na Drny na konec měsíce srpna, posléze i na začátek září? Ze společností GLE máme připravené 3 semináře. První z nich proběhne v pondělí 19. srpna od 9 do 12 hodin a bude na téma, jak najít zaměstnání. Lidé se zde doví, jakým způsobem můžou využít pracovních agentur, jak napsat životopis, jakým způsobem se připravit na pracovní pohovor a hromadu dalších informací. Druhým seminářem bude 26. srpna opět od 9 do 12 hodin a to na téma, co nevím o podnikání, lidé se zde doví, jakým způsobem se mají připravit na případnou podnikatelskou dráhu. A na začátek září tohoto roku? Na začátek máme připravené základy ve světě financí a jejich orientace, kdy se lidé dozví o produktech, jako je úvěr, půjčka, co nám hrozí, pokud nebudeme splácet a další informace. Co bych podotknul o všech těchto seminářích, tak po jejich skončení je možnost individuální konzultace s paní pracovnicí, která zde bude, a to až do 3 hodin. Pro koho hlavně jsou určeny semináře? Tyto semináře jsou určeny pro občany starší 50 let a cizince, kteří bydlí ve středočeském kraji a je důležité podotknout, že nesmí podnikat. Pane magistře, veškeré informace najdou zájemci na jaké webové adrese? www.kjd.pb.cz, případně na našem facebookovém profilu.